Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa. Dneska je tohleto videjko v rámci vlogování malinko speciální. Začínám menším oznámením, takže poslouchejte pozorně. Dnes je právě spuštěno hlasování na TOP 5 Super Summer roku 2019, takže já vás všechny prosím, teďka hnedka nebo v nejbližších chvilkách, možná po videjku, se seberte prosím vás, je to úplně jednoduchý, dole budete mít odkaz pod videem, připnutý komentář, tam najdete adresu, bude to na klasickém alešlemka.cz webu, najdete to tam vpravo nahoře, bude tam nová kolonka, je tam připravená nová stránka se všema TOP 5 účastníkama, mrkněte se na nějaký bio od nich, mrkněte se na medailonek, který jsme vám sestříhali a připravili, abyste je malinko víc poznali. Mrkněte se na jejich proměnu, jak vypadali na začátku, jak vypadali na konci. Můžete se samozřejmě podívat na některé předchozí videjka, ty tam nejsou, jak jsem s nima cvičil. A hrozně moc vás prosím, pošlete jednomu favoritovi hlas. Chtěl bych, abyste vybrali toho nejlepšího, budete vybírat pořadí a hlasování je tajný. Samozřejmě můžete poslat pouze jeden hlas, ale můžete poslat kdokoliv chcete hlas. Vyberte někoho, kdo vás nejvíce oslovil, vyberte někoho, jehož proměna se vám líbí nejvíc a myslíte si, že si zaslouží nejvíce stát se vítězem Super Summer roku 2019 a dostat tu nejlepší výhru. Samozřejmě všech těch 5 lidí už dostane nějakou tu výhru. Já jsem hrozně nadšený, že celkově to Super Summer dopadlo podle mě výborně. Někteří lidi nebyli spokojení s výsledkem, kterým se vybral do top 5, ale uvidíme. Třeba to v příštím roce malinko zlepšíme a necháme to více na vás, na lidech. OK, hele lidi, to by bylo všechno. Já vás teda ještě jednou prosím, běžte se tam podívat, běžte zahlasovat, řekněte to všem, který znáte, aby poslali taky svůj hlas. A mimochodem, první místo má výhry v hodnotě okolo 50 000 korun. Věřím, že každý váš hlas a každý vaše rozhodnutí může zamíchat s nějakým pořadím a jsem prostě zvědavý, kdo z nich se vám bude líbit nejvíc. Všem držím palce, ještě jednou zpětně, kdokoliv se koukáte, všem gratuluju, že jste se zúčastnili Super Summer, že jste zhubli, nebo že jste prostě aspoň kousek se posunuli dopředu. To byl celý cíl, celý tyhle soutěže, namotivovat co nejvíce lidí k tomu, aby zhubli, aby vstali, šli pořádně máknout a opřeli se do toho na plný pecky, sakra, měli pořádný bicáky, že jo? Přesně takhle do prčic. Tak jo, hele lidi, v tomhle tom videu, v těchto vlozích, které teďka budu třeba řekněme každý 4 dny dávat, budu vždycky postupně ukazovat nějaké proměny nějakých lidí, pokud poslali i vzkaz. Takže pokud jste to třeba ještě vy sami neudělali na VIP a chcete, abych vás jakoby zaprezentoval, což si rozhodně zasloužíte, tak to tam můžete napsat, je tam na to připravený na fórku vlákno. Dneska si představíme 4 lidi, kteří to tam poslali a průměrně prostě postupně budu házet tyhle lidi na Instagram a uvidíme se v nějakých dalších videích. Potom půjdeme makat, dáme si trénink spodku těla, no a na konci si dáme něco dobrýho, takže doufám, že vám videjko bude líbit, pošlete tam like, pokud bude, no a jedeme se podívat na prvního typasa. První týpek, který tady je Míra Kudr. Míra Kudr, jdu na tebe, chlape. Čau, jmenuji se Míra Kudr, soutěž pro mě byla pouze motivační a využil jsem jen chystání formy na jiné, pro mě reklamní focení a pomalu se rozjíždějící web a další věci. Zároveň v případě lepšího úspěchu, a to konkrétně, kdybych se dostal do TOP 5, udělat si reklamu jako výživový poradce, kterého dělám už několik let. To se mi bohužel nepovedlo, ale jsem rád, že se do TOP 5 dostal můj svěřenec Petr Velzo Bomba. Jo, hezky, který odvedl opravdu velký kus práce a jeho proměna si to rozhodně zasloužila. Chtěl bych pogratulovat i dalším, kteří odvedli velký kus práce. Kdyby měl někdo zájem, moje služby pište na Instagram Míra Kudr a nebo další kontakt na rozjíždějícím se webu buď fit.net. Míro, měl si velmi dobrou proměnu, hrozně se mě líbila, samozřejmě do TOP 5 se bohužel nedostal, nechci říct samozřejmě, protože třeba byla nějak špatná ta tvoje proměna, ale prostě všichni v TOP 50, TOP 75 jste vypadali výborně a hold, nepadla mi do oka, tak jako u některých ostatních. Napište schválně, jestli se vám Míra líbil. Výborná práce. Další, koho jsem si tady připravil, je například Venca. Zdravím všechny, rád bych všem, co se zúčastnili a dokončili, pogratuloval k Super Summer výsledkům. Dále bych rád poděkoval Alešovi za super motivaci. Děkuju moc. není zač. Zde je má proměna, abych byl upřímný. V první chvíli, co jsem viděl porovnání, jsem neměl úplně dobrou náladu, protože jak je vidět, změna není vidět skoro žádná, i když rozdíl obou fotek je skoro 17 kg. Řekl jsem si, že důležitější nebo nejdůležitější je, že tu změnu vidím já a vidí ji i mé okolí. Je ještě na čem pracovat. Vím to a proto nepřestávám. Kdo chce, může pokračování mé diety sledovat na Instagramu Venouš Hubne. Hele Venco, když se mrknu na tvoje fotky, změna tam rozhodně nějaká je. Já jsem ji tam viděl jsem boky menší, viděl jsem menší ze předu, ze zadu to břicho. Každopádně prostě čeká tě ještě spousta kil schozených, viděl bych to minimálně na 20, 30, to platí i o centimetrech, každopádně nevzdávej se, makej dál a věřím, že to rozhodně ještě dokážeš zlepšit a že to zvládneš, takže držím ti palce a můžete Vencu sledovat klidně na tom Instači. Další, Franta Fischer. Pro mě Super Summer po dlouhé době nic nedělání, pivečka, vytříbeného jídelníčku, super motivace se sebou něco začít dělat. Začátky mému tělu ani psychice moc nevoněly, ale kousnul jsem se a chtěl jsem si dokázat, že to dám. Ambice nebyly vysoký a ze začátku tomu ani moc nenasvědčovaly. Řešil jsem jídlo, tréninky a ve výsledcích jsem naopak přibíral a pas zůstával. Jindy bych se na to vysral s prominutím a sváděl bych to na bláboli o stravě, které stejně nefungují. Skrze Alešova videa jsem hodně pochopil a víceméně se držel jeho rad z videí a ku podivu to začalo fungovat. Měl jsem motivaci přidávat. Odměnou mi bylo umístění v top 25, na začátku jsem začínal se 114 kg, 118 pas, nakonec 108 kg a 108 cm v pase. Jedu dál, cíle 95 kg. Díky Alešovi za super motivačku a zároveň chci smeknout před všema soutěžícíma. Instagram Franta Fischer 31. Super práce, hrozně moc ti gratuluju, Franto, a doufám, že to na těch 95 kg dotáhneš. Určitě tam změna je a určitě tam ale je i prostor na další hubnutí. Každopádně makej dál a nevzdávej to. Poslední pro dnešek, David Tajč. Zdravím tě, chlape, 28 roků, 100 kg, 194 centiáků. Přikládám krom Super Summer moji celkovou proměnu. První fotka byla v roce 2013, tam jsem měl 115 kg a druhá pak 98. Necvičím od 2013, naplno jsem se do toho dostal, do toho dál až od 2016 v srpnu. Do té doby jsem byl kus hnoje. Davide, ty varo, porovnávačku máš rozhodně pěknou, hlavně tu první, ta je mi vidět, že ses opravdu změnil, seš naprosto jiný člověk. No a teďka tuhle tu Super Summerovou zezadu, když se kouknu, bohužel vidíte, že tam není třeba takovej ten wow efekt, který jsme třeba hledali. Je tam vidět, že trošičku ty boky se zmenšily, že obecně si trošičku vyrýsoval, ale prostě nebylo to tak peckovní, jak jsme očekávali. Zepředu ta proměna je o mnoho hezčí, začaly se ti prorýsovávat prsa, začalo se ti prorýsovávat břicho, je to taky obrovský kus práce, ostatně jako u všech. Takže opravdu jste borci a v příštím videu, kromě toho, že mám všem gratuluju a doufám, že to ještě dotáhnete o kousek dál, tak v příštím videu si ukážeme další. Řekněte mě názor na tyhle ty proměny, řekněte mě třeba, jak to jde vám, no a jdeme teďka právě doodpálit zbytek tréninku. Jeden z dalších vlogů budou o tom, jak budu přecházet do nabíračky, protože dieta se pro mě pomalu chýlí ke konci, ještě asi 1,5 kg, 2 dám dolů a potom přejdeme na nový režim stravování, nový režim tréninku, pravděpodobnou přípravu na powerlifting a pravděpodobnou přípravu na útok na profesionální kartu na fyziky. Ale to ještě uvidíme, podle toho, jak mě to půjde, nebudu si dělat nějaký plány naděje. Takže budeme improvizovat a uvidíme, jak to půjde. Každopádně, pokud byste chtěli víc vlogování o celém tomhle průběhu, napište to do komentářů, tak či tak to rozhodně budu dělat, záleží jenom jak moc, podle toho, jak vás to bude bavit. Na VIP si lidi budou pravidelně zapisovat pravděpodobně každý trénink s výsledkama, s váhama, s pocitama, takže pokud byste chtěli sledovat detailní blog o mém tréninku, o mé přípravě, tak na VIP vás rád uvidím, na forku si ho povedu. Samozřejmě vás rád uvidím na streamech, samozřejmě minutky, články pro vás připravený, ale to už nebudeme pokračovat. OK, jdeme dál, jdeme na trénink, těším se, yes! Že nějaký hry, ty vole. No já myslím, že jsme domakali a myslím si, že je potřeba se pořádně odměnit do prčic. Máš hlad, jo, vypadá to dobře, je to schválený prdělkou, jestli jo, tak dej pacičku. No jo, tak jo, je to schválený lidi. Hele, tohle z té receptí, které jsme zase točili na VIP, jak se to jmenuje? Zapečený tortily. Zapečený tortily, je tam kuřecí maso nebo krůtí maso, podle toho, jak budete chtít, je tam sejr, můžete si tam dát šunku, je tam trošku zeleniny, obyčejná celozrnná tortila, aby jsme měli cool safaridy. Normálně to tam nasypete, nastrouháte, dáte si to tam prostě, jak budete chtít, můžete si k tomu dělat nějaký vomáčky, jo, a prostě dáte to na grillek a podle maker, který si budete představovat, si uděláte kombinace, no a můžete žrát, OK, já jdu na to. Aby to bylo fair, tak samozřejmě nejdřív musíme dát tady našemu kamarádovi. No a teď jdu na to. Verunko, jsi moc šikovná. Moc šikovná. Vezmeš si mě? Vezmu si tě. Hele lidi, to by bylo všechno pro dnešní video, doufám, že se vám videjko líbilo, makali jsme jak šrouby, co to bylo? Jeli jsme na plný pecky, pořádně jsme se nažrali, no co víc byste chtěli od tohohle z toho fitness, hustýho, drsného lifeu. Všechno se pomalu blíží ke konci, hlavně moje dieta, pomalinku se budu těšit na vyhlášení Super Summer, bylo to všechno nadupaný, byla to brutální cesta, no a nezbývá, než to prostě všechno dotáhnu do konce. Těšit se na výsledky, těšit se na všechno, jak to dopadne a pomalu vymýšlet, co bude dál. Mimochodem dával jsem nějaké hlasování na YouTube a vypadá to, že vy byste se obecně nejvíc těšili na sérii Aleš dělá anebo zkouší sporty, takže já to začnu pomalinku plánovat, upřesňovat nějaké detaily, no a budu se snažit vám v tomhle tom vyhovět, protože přeci jen chtěl bych, aby se vám ty videjka líbily, že jo? Tak jo, jdeme na to lidi. Konec videjka, mějte se parádně, alešlemka.cz /online-trenér, pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkem, mít pořádné výsledky, jako jsem se vám třeba snažil ukázat v tréninku v průběhu tohoto videa. No a to by bylo fakt všechno, mějte se parádně a uvidíme se někdy příště. Ahoj!